Líbí se ti v lodi? Je to dobré v chládku. Navzory basy. No, chytá ryby. A jen počtu podát chytají ryby. Nevím, kam se tu dostali. Tak tam okolo přehrady určitě je cesta, tak někde zastaví, dojde a vytáhne pruty, židličku a nahodí a chytá, čeká, jestli chytne. Navzory basky, závoda. Aha, dívej, tam je jeden, tam se... Já chytnu rybu. No, tak svoji pečeš. A já vyhlaju, tak já si ho aj vezmu. Jo. To. Kam chceš jít? Mami. Tyčinku chceš podat? To lístky a když tam bude lístek stejný, tak dostane, co vyhlaješ. Jo, a myslíš, že chytneš rybu? Nějakého kapra? Tak musíš koupit kapra, někde živého, někde ho schovaného a pak ho dáš jakože na udicu a řekneš, já jsem chytl. Třeba to nepoznají. Nahoře asi, tam seděla na tom židli. Co ty tu ležíš? Pepinko? Z tebe je malý plavčík na lodi. No, v pošmudlaném tričku. No, máš tam Pepu. Voda je taková ale špinavá. Už tam je